Na letošním ročníku Computex 2024 jsme byli s Radovanem pozvaný do mrakodrapu na úžasný event společnosti Fractal Design, kde představili několik novinek. Fractal Design Mood už jsme si společně představili, potom tam byla židle, sluchátka a Era 2. Židle je mimochodem schovaná už za rohem a Radovan na ní chystá video. Nicméně mě osobně asi nejvíc zaujaly sluchátka, ale co se týče počítačových skříní, tak to byla Era 2. Je to plus minus nějaký 3-4 roky 2021? Více jak 3 roky, to je určitě, co vyšla Era 1. A musím říct, že to nebyl asi nejlepší počin společnosti Fractal Design, protože se neskutečně přehřívala. Nebyl tam de facto žádný airflow, bylo to uzavřený, hráči na to trošku nadávali. Nicméně tady Era 2 by měla být odpovědí, zprávou na všechny tyhle ty kritiky, na všechny tyhle ty ohlasy a tak dále a měla by spravit a dát dokupy všechno, co Era 1 nezvládala. Já jsem na ní osobně hrozně zvědavý, protože se mi na místě neskutečně líbila. Opět je to menší skřínka, takže nečekejte nic obrovského, jako jsou torrenty a tak dále. Je to skříň pro moderního gamera, která krásně zapadne na váš vymazlený stůl, na kterém nebude RGBčko, bude to spíš takovej moderní severský design a my si ji teďka rozbalíme. Pojďme se na to podívat. Jo a na konci malý plot twistík. Určitě počkejte do konce, protože to chcete slyšet. Tak. Tam tada. Tak. Správně, ne, máme to obráceně. Tak. Se do toho dostat. Moc se mi líbí packaging. Opět skřínka bude velice v pořádku při přepravě. O, ano, a tady máme. Era 2 v celé své plné kráse. Možná si říkáte, že na první pohled tady není moc změn oproti první generaci. Na první pohled opravdu není, vychází to opravdu z první generace, z prvního designu, s tím, že vylepšuje všechno, co tady bylo špatně, což je v základu vlastně jenom airflow. Nahoře máme dřevo, ořech, je to krásný, je to unikátní na každý té skříni, protože je to skutečný dřevo. A už tady si můžete všimnout toho, že tady máme díry, které budou pomáhat tomu airflow v počítači. A neskutečně to voní. To se moc často o počítačích neříká, možná tak od telefonek od Motorola. Musím říct, že skřínka je neskutečně lehounká, protože sama o sobě váží jenom nějakých 5¾ kg, opravdu jednou levou rukou, nedominantní. Opravdu krásně provedený, krásně zpracovaný, okolo máme hliník, nahoře máme dřevo a potom se ještě podíváme dovnitř. Dá se to nějak jednoduše sundat tady nahoře? A ne, to byly ještě nesoučásti skříně. Já nechci udělat něco špatně, ale dá se to zvednout. Nebudu to teďka pokoušet. Co jsem se koukal, tak by to mělo být toolless, což znamená, že stačí vyndat tadyhle šuplíček na prach a v tu chvíli se vám celý design odemkne. Velmi pěkně. A v tuhle tu chvíli máte nádherný přístup do celého počítače, kde si s tím můžete dělat opravdu, co chcete. Je to hodně podobný a my tady máme ještě vystavenou Era 2, která je de facto menší verzí tady Era 2. Era, dáte pryč téčko, máte Eru. Je to zkrátka větší model, který pořád nezabere tolik místa na tom stole, ale už díky tomu zvětšenému designu můžete dovnitř dát mnohem více SSDček. Jsou tady až 4 pozice pro 2,5-palcový SSDčka. Nahoře se krásně vejde až 280 mm radiátor, takže nejste závislí jenom a pouze na vzduchovém chladiči. Stále je to ale design na micro ATX desky, na ty menší, co znamená, že musíte hodně dobře vybírat to, co do toho budete dávat. Nicméně už to můžete chladit vodníkem, takže se nemusíte spolíhat jenom na ty nižší komponenty. Co se týče hloubky a velikosti různých chladičů a grafických karet, tomu se teďka dostaneme. Já jenom dám skřínku zpátky. Tak. Ta tady patří na náš setík, která je tady krásně vystavená. Tak můžete vnitřek upravit do 3 různých pozic, posouvat to tak, jak potřebujete podle toho, jestli máte, já nevím, velkou grafiku a malej chladič, nebo jestli chcete mít větší chladič, menší grafiku a tak dále. Až 3 různé pozice, podle toho jsou 3 různé velikosti grafik a chladičů na procesor. Chladič na procesor může být až nějakých 70 mm velký. Co se týče grafiky, tak se můžete nacpat i 3-slotovou grafiku, takže už docela beefy bestie, která může mít až 326 mm. A ano, i některé 4090 mají pod 326 mm. Osobně bych to viděl spíš na nějakou kombinaci třeba 7800X3D a 4080 super v takovém malém form faktoru. To bude našlapaná bestie. Stejně tak zdroje podporovaných jsou SFX a SFXL, co znamená, že do toho dokážete nacpat i kilowattový zdroj. Ano, SFXL se dělají už i v kilowattu, možná i dokonce víc, nějakých 12 W a tak dále. Zkrátka je to opravdu moc hezky zpracovaný a co se mi líbí asi nejvíc, že nepotřebujete žádný šroubovák. Tady snad jenom cvaknete a vysunete do strany. Krása.
a potom to všechno můžete nádherně posouvat podle toho, jak chcete. Ten vnitřek, pokud už budete posouvat ty komponenty a tak dále, tak samozřejmě šrobák potřebujete. Na montáž PCčka jako takovýho potřebujete šroubovák a různé nářadí, ale do té základní formy, než začnete stavět, to můžete dát absolutně bez šroubováku. Co se mi taky líbí, tak je integrovaný PC Express 4 Razer, co znamená, že nepotřebujete dokupovat žádný vlastní, můžete prostě přitáhnout grafiku a rovnou fungovat. A máme tady opravdu malinkatou krabičku s accessories a mám pocit, že tam jenom pár šroubků, že toho za stolik potřeba není. Do toho tady máme zabudovaný prodlužovák na... kde pak to je? Tadyhle spot na zdroj, což dává smysl, protože napájení je tady, ale zdroj bude v těle těch místech. A jinak musím říct, že naprostá paráda. Ve spot máte dokonce zabudovaný dva větráky. Nahoru se vejdou další dva, pokud nepoužijete vodní chladič. Zkrátka má to mnohem větší potenciál než teda dvojka, s tím, že není zase tolik větší. Skřínka by měla být dostupná v nejbližší době, což znamená, že už pomalu můžete vyhlížet e-shop a pokud o ní máte opravdu zájem, tak si nastavit nějakého hlídacího psa a tak dále. Já uvidím, jestli dostaneme už nějaký linky, teď jsem to všechno otočil úplně špatně, jestli už dostaneme nějaký linky na e-shop jako takovej. Bude se prodávat ve třech různých barvách, je tady tato stříbrná, potom ne úplně tak černá jako černá, tak má tmavší černá a potom je Midnight Blue, moc hezky modrá. Já osobně bych si do toho velice rád něco postavil a vlastně co mi brání? Nebrání mi vůbec nic, protože jsem si říkal, že nám na kanále chybí přesně takovýhle video, takový, ale na co si dát pozor při stavění podobně velkého PCčka. Já vím, že jsme do tery něco stavili a tak dále, ale nikdy jsme vlastně neudělali takovou tu pořádnou how to guide, na co si dát pozor, protože jste omezený ve spoustě věcech. Není to klasický full big tower, co znamená, že musíte mít menší chlazení, dávat si pozor na různou kompatibilitu desky, zdroje, máte omezené možnosti, co se týče SSDček, úložiště a tak dále, dávat si pozor na kabeláž, cable management, na chlazení a tak dále, abyste něco nikdy nepřiskřípli. Takže na tohle to všechno bychom se spolu podívali. A vzhledem k tomu, že jsem projevil trošku větší iniciativu a obepsal jsem pár brandů, tak tady máme hlavně teda děkuju společnosti Asus, který zásobovali. Máme tady pár komponentů, který dáme dokupy, postavíme PCčko a pak si o něj zasoutěžíme. Máme tady vodní chlazení Lumen S28 RGB, je to 280 mm chladič vodní, který do toho můžeme krásně nadspat a využít plný potenciál té skříně. Do toho tady máme ROG Strix B650EI Gaming Wi-Fi, nařachaná základní deska pro AMD procesory, má slot na dvě SSDčka, podporu všech nejnovějších standardů a tak dále, ta se do toho bude hodit úplně ideálně. Potom tady máme absolutní novinku, který jsem si nebyl úplně jistý, jestli se k ní dostaneme, ale je to jeden z nejvýkonnějších a nejlepších SFXL zdrojů na trhu. Je to ROG Loki kilowattový Platinum. Je to zdroj, který používá ty nejlepší standardy. Je to 80+ Platinum, ATX 3.0, PCI Express 5.0 Ready. Máte v něm 16 pin, máte v něm zkrátka úplně všechno, co potřebujete k tomu, abyste napájeli epickou sestavu. Pro naše případy je tenhle ten zdroj možná trošku overkill, ale berte v potaz, že tohleto video bude o tom, jak postavit malý PCčko, na co si dát pozor a tak dále. Jako grafiku tady máme od Asusu Asus Dual GeForce RTX 4060, za což moc děkujeme, že poskytli tyhle ty komponenty do soutěže. Zbytek komponentů ještě ohlásíme v samotném videu, až ho budu dělat, protože ještě dávám pohromadě a ještě se tak jako domlouváme, co tam všechno padne. Nicméně bude to super, bude to skvělý, určitě se těšte, určitě odebírejte kanál a hlídejte, až vyjde tohleto video, protože si v něm zasoutěžíme o tohle skvělýho pracka a hlavně se podíváme na to, na co si dávat pozor při stavbě takovýchhle počítačů. Já dám teďka komponenty stranou, to bylo malé ohlášení, takový malý navnazení k tomu, abyste se koukali dál, abyste určitě sledovali kanál, protože si tohleto nechcete nechat ujít a já se na to osobně velice těším, jakože opravdu hodně. Tímto bychom měli první pohled na Fractal Design Era 2 asi za sebou. Tahle ta skříň za mě skýtá neskutečný potenciál, protože když se podíváte, tak máte opravdu díry na každý straně, ze zhora, ze spoda a tak dále. Myslím si, že ten airflow, to chlazení tady bude na 100% vyřešený. Já ještě přemýšlím, jak... Aha, takhle můžete krásně dovnitř. No, to už je teďka jedno. Tato skříň, jak už jsem říkal, bude brzo k dispozici. Cenovka startovací by měla být $200, kolik to bude na český koruny, vám teďka bohužel neřeknu. Nicméně ve třech různých barvách a myslím si, že pokud budete stavět malý PCčko a nechcete být úplně omezený, dělat takový kompromis, abyste byli čistě na vzduchu a měli tam slabší komponenty a chcete do toho něco trošku výkonnějšího, tohle to může jít krásně na stůl, bude to vypadat velice dobře a pokud nejste v té fázi toho, že máte všude po bráku světýlka, RGBčko a tak dále a
a máte už opravdu ten dospělejší stůl, design, židle a podobně, ale pořád jste uvnitř gamer, tak si myslím, že tohle to bude ideální sestava pro vás. Ode mě je to všechno, děkuji moc za sledování, palec, odběr, zvoneček, za to budu vždycky moc rád. A sledujte i nadále náš kanál, dejte si upozornění, protože brzo vyjde video na to, jak postavit malý PCčko do takovýhle skříně a pak si o něj zasoutěžíme. Zatím, čauko!